Říkal, že nebudu mokrý, vole!
jestli si kleká. Byl takový kvost. Nechte jim tu vodu. Okej, desku. A ty dobrý ruky ve mašinu. Budete rychlejší než já, ne? Než to tam na monici. Vy musíte nejít pomalu. My to musíme vydejkat napřed. Musíme, ale byl správný ten kontakt. Počkej, Tiško, no zvedne, jo?